Mahmud Muradov už je v oktagonu a co-main event dnešního gala večera může začít. Jdeme si tady představit oba bojovníky. Modrý roh, reprezentant Gamet týmu, 41 let, přes 56 zápasů, z toho téměř 19 knockoutů, 183 cm vysoký brazilský bojovník Eduardo Gamet de Oliveira. Aziz do'stlar, Rossiyada ko'p yillik tajribaga ega 4000 dan ziyod hamyurtlarimizning tanlovi bo'lgan Beksavdo internet do'konidan erkaklar uchun soch va soqol chiqaruvchi dori vositalarini, tekshirilgan originallarini, 7-8 kilogramgacha semirtiruvchi tabiiy vositalarni, tanadagi oq dog'lar, vitiligoga va yana psoriazga davo bo'luvchi mahsulotlarni buyurtma berishingiz mumkin. Rossiyaning istalgan nuqtasi bo'ylab bepul yetkazib berishadi. Ekrandagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. beksavdo.ru. Halol ishlashdan to'xtamaymiz. Jeho soupeřem za červený roh je reprezentant MMA Monster. Jeho profesionální bilance zní 15 vítězství a pouze 6 porážek. 190 cm vysoký, 28 let a velká hvězda X-Fight Night a dalších organizací. To je vizitka Mahmud Muradov. Tento zápas je vypsán na 3x5 minut, váhová kategorie do 84 kg. Jdeme na to! Rozhodčí tohoto zápasu Jakub Miller. Tipsport Arena v Pardubicích je připravena na tento předposlední zápas dnešního velkého gala večera. Tady v tomto městě, kam se znovu XFN vrátilo zpátky. Mezi oběma je samozřejmě nejenom váhový rozdíl, ale také výškový. Pojďme tedy na to. Tady low kick a hned velmi brutální výměna na začátek tohoto zápasu. Pak už má jednu takovou neblahou zkušenost s Brazilcem právě. Tak to bylo přímo mezi nohy. Hodně to klaplo. Oliveira se okamžitě omlouvá. Na jednom zápasu s XFM právě v tom hotelu Praha měl Mach zápas o titul s jedním Brazilcem a mělo to podobný průběh. Taky dostal přesně takhle nakopáno do suspenzoru a pak bohužel teda zápas prohrál, protože mu Brazilec překopl jeho klíční kost. Takže doufejme, že tentokrát to bude mít úplně jiný průběh. Muradov má samozřejmě 5 minut na odpočinek, ale vypadá to, že těch 5 minut nevyužije. A bude chtít pokračovat dále, i když stále není úplně v pořádku. No, ta zadní noha Brazilce je hodně nebezpečná. Ale Mach je koncentrován, myslím si, že je v úplně jiném rozpoložení, než to bylo ten minulý zápas. Krásně se hejbe. Čistá brada, přistála Brazilcovi na pravou tvář. Bradu teda. Oliveira, ten ho posílá na zem. Tak a teďka, aby si to Mach připravil na pořádný ground pound, zatím mu tam dává ramenem do brady, což je strašně nepříjemná věc, když to někdo umí. Taková polská specialita. Tvrdé rány od Muradova. Výborně, Mach se hejbe. Nahoru, dolů.
Brazilec se směje. Je to showman, už nám to showman, ukázal je na to 13,5. neuvěřitelný. To zase klobouk dolů. Tak to má být. Ve 40 letech mlátí mě Muradov do obličeje, no a co? Další rány. Tak mu De Oliveira vrací. Výborně má. Krásně mu drží pravou rukou, jeho pravou rukou. Levá část je úplně odpětá, ale zase se směje. Vypadá to, jako kdyby to De Oliveira spíše probouzelo. No. Je možný, že už měl zápasy s jinýma trérama. Muradov je stále aktivní na zemi. Ale Mach ho zasypává úderama, břicho, hlava. A mošlá záda, vypadá to na krásně škrcení, ale to bych se divil, kdyby tohle Brazilec plácnul. Ne, ale Tom to nebylo pod radou. stále zádech. Přicházejí tam další údery od Muradova. Takže by další pokus o škrcení, je? A nemá to chycený, ale tady si myslím, že Brazilec je jako doma. Nicméně Bylo to přes bradu chvíli. bylo to přes bradu, ale Mach tam pořád otravuje. Myslím si, že teda to že Brazilec si tohle to nenechá chytnout. Celá minuta do konce prvního kola, kde se opravdu dělo spoustu věcí. Stále záda má pozor, teď to má chycený a víc. se znovu o škrcení. Teď si přetočil Brazilce. Pořád je na zádech. To takový klíště, který bije pořád. A tohle jsou tvrdé lokty, inkasoval De Oliveira. Ale mrká Oliveira nás se na mě tady. směje. Máme ho tady přímo před pletivem a dává najevo, že mu to vůbec nic nedělá. Tak asi dokonce uvolnil jeden háček, druhý háček. A otočil se akorát. Teď se De Oliveira vyhnul obrovské bomby, která tam přicházela. Právě utek Hrobníkovi z lopaty, protože kdyby ho trefil Muradov tím... Další. Tak by byl První loket je tady konec prvního kola postupně. Zápas bude pokračovat. Brazilec je otřesený. Bylo tedy kolo par excellence a De Oliveira ukazuje jakože co? Já mám za sebou výkaz Ukazuje, 50 že je zápasů. úplně v pohodě. Nic se Já už tohle neděje. prožil, já už jsem někde byl. Je to práce. Do 84 kg Mahmoud Muradov. Edvaldo Bylo toho De dost, co Oliveira. oba předvedli. Jo. Ale jednoznačně první kolo jde za naším Machem a o tom asi není pochyb. Je neuvěřitelný, jak dokáže Mach přijímat informace z rohu ve 3 jazycích, polštině, ruštině a češtině. Ходишь в ноги, сразу в Ale побочной позиции. Он как гильотина, знаешь? Bojovníka tím, co je. Ještě bude potřebovat třeba angličtinu brzy. No, s tím si myslím, že má problém, protože když jsme spolu byli v Thajsku, tak to byl jediný jazyk asi, kterým nemluvil. Tak vidíme časem. A jdeme do druhého kola. A je to, jak jsem říkal, z Macha se stala brutální mašina, bylo to vidět v tom ground and pound na zemi na konci kola. Zábavný zápas pokračuje mezi Muradovem a De Oliveirou. Vidíme rozdíl v koncentraci Macha a De Oliveiry. Mach je naprosto koncentrován. Machovýho rohu slyšíme ruky věr. Ale Oliveira si učísne vlasy. Usměje se a jde dál. Ale pozor,
nebezpečný. Jak říká Mach, tak opravdu Oliveira je nebezpečný v každé minutě. Jaké každou chvíli zkracuje vzdálenost. Připravuje se sám na... Tady schytal Krásný koleno. Tomu se jen tak pousmál, to už je tradice v tomto zápase. Úsměv za úder. Teď aby to nebylo opačně, když se nemyslím, že by Muradov se usmál na Brazilce. Mach je koncentrovaný, ten se věnuje jenom tomu, co má dělat. Poslouchá rady. Úder, úsměv. Pěkný low kick. Tady je škoda, že Oliveira uhnul, protože A pozor, také se to mohl být usmál. klidný konec. Muradov. Samozřejmě, pořád se směje. Ale Muradov má výborný pohyb. Oliveira zatlačí, Muradov uhne a jde si zase po svým. Myslím si, že s přicházejícíma minutama bude Muradov dominovat, protože 40 let je opravdu dost. To se skutečně musí projevit někde a je jasné, že to bude s přibývajícími minutami tohoto zápasu. Krásný uhyb, krásný sidestep. Ale Brazilec tlačí, Brazilec se nenechá ničím zábit na to, že se žral tolik úderů a kopů, tak pořád tlačí. Pořád je nebezpečný. Krásný low kick. Pozor. Tohle jsme už jednou viděli v podání Mikea Benoit. Už rozdrtil beční kost Santosovi. Zase krásný uhyb. A Brazilec se snaží otejrat. Vypadá to, že nedoručí ho. Naopak. Tak to převzal, pozor, a je nahoře. Ale Brazilec se zase usmívá, nevěřícně kroutí hlavou, jako tohle snad nemyslíš vážně. Muradov přidává několik úderů na Solar. Oliveira komunikoval trochu s rozhodčím, chce vstát. Ještě něco přes minutu. To bude ale muset tady přečkat a vydržet. A znovu záda na Mach Muradov. To tam částečně. blokuje ty nohy, ale nenechá ho vstát. To vypadá, že by se Mach rozhodoval, jestli Ridneck choke, anebo radši ground pound. A Protože ta druhá varianta vítězí. druhá varianta sedí víc. Spokojně, odpočívaj a dech, spokojně, i ruku na jeho. Všimne Andřeje Košarskýho, jak radí svýmu svěřenci Machovi. Machovi vypadl chránit na zuby, ale nic to neví na tom, že si ho prostě strčím do pusy a jedu dál. Tak ani rozhodčí tomu nepotřebuje. Vteřin do konce druhého kola, ale Mach Muradov ho dokončil a vítězí tady už po 16. kariéře zažívá úspěch a byl to skvělý kon. A tady uvidíme průběh celého druhého kola. Muradov zkoušel zajímavé kombinace, kolikrát se tam naskočil. Koleno, čistý. Paže uvidíme to naskočený koleno a lavenu.
klobouk dolů před tím Brazilcem, co dokázal vydržet. Je v tolika letech. A tady. Nebylo úplně na čisto, ale nádhera, krásná práce. A tady ground and pound, závěrečný. Sledujeme vítěze tohoto duelu. Nicméně nyní poprosíme Macha, aby nás doplnil a šel tady do středu oktagonu, aby tak mohli plně oznámit vítěze tohoto zápasu. Kterým se stává ve druhém kole